Jmenuji se Jiří Zeman. Jsem tady kaplanem 4 měsíce. A ještě bych se mohl označit za takové kněžské mimino. Protože jsem novokněz. A i když neumím znakový jazyk, kromě svojí skautské přezdívky, Pán s vámi. A není důležité, že jsem tady dnes já, ale že dnes mezi nás, mezi vás, přijde Pán Ježíš. Aby znovu vládl v našem srdci. Aby nám dal sílu do všeho, s čím zápasíme. Aby nám ukázal, že nám rozumí, a že chce být naším králem. Proto na začátku poprosme o odpuštění. A dovolme Bohu, aby nás uzdravil. Má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Věčný Bože, ty jsi dal svému milovanému synu všechnu moc na nebi i na zemi, aby byl králem všeho tvorstva. Dej, ať celý svět, vysvobozený Kristem z otroctví hříchu, poznává tvou slávu. Věrně ti slouží a ústavičně tě chválí. Skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. První čtení z 2. knihy Samuelovi. Všechny izraelské kmeny přišly k Davidovi do Hebronu a řekli: Hle, jsem tvá kost a tvoje maso. Již dávno, když byl Saul králem nad námi, řídil si všechny záležitosti Izraele a Hospodin ti řekl: Ty budeš pást můj izraelský lid. Ty budeš vládcem nad Izraelem. Přišli tedy všichni přední mužové izraelští ke králi do Hebronu. A král David s nimi v Hebronu uzavřel smlouvu před Hospodinem. Oni pak pomazali Davida za krále nad Izraelem.
jsme slovo Boží. Bohu díky. Tam vystupují kmeny Hospodinovi, jak to zákon přikazuje Izraeli, aby chválil Hospodinovo jméno. Tam stojí soudní stolce Davidova domu. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě. Když Ježíše ukřižovali, členové velerady se mu vysmívali. Jen jim pomohl, ať pomůže sám sobě, je-li Mesiáš, Boží vyvolený. Osmívali se mu i vojáci, přistupovali, podávali mu ocet a říkali: když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl totiž nápis: to je židovský král. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal: co pak ty nejsi Mesiáš? Zachraň sám sebe. Druhý ho však okřikl: ani ty se nebojíš Boha? Vždyť jsi odsouzen k stejnému trestu. My ovšem spravedlivě dostáváme přece jen, jak si to zasloužíme za to, co jsme spáchali. Ale on neudělal nic zlého. A dodal: Ježíši, pamatuj na mě, až přijdeš do svého království. Odpověděl mu: amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Která zakončuje liturgický rok. Nás vede právě k zamyšlení o tom, jaký je Kristus král. Jeho kariéra je spíše směrem dolů než nahoru. Protože všichni mocní králové většinou končívali obklopeni svými přáteli a neviseli nazí na kříži. A víme, že králové si většinou říkali dobrodinci, i když byli drsní. Zatímco Kristus byl něžný i k těm, kteří ho týrali a zabíjeli. Líbí se vám takový král? Asi bychom spíše všichni chtěli někoho, který by těm,
kteří nás obtěžují nebo na nás útočí, ukázal zdvihnutou pěst, který by je rozdrtil. Ale křesťanství je právě v tom jiné, že neodplácí zlým za zlo. A jestliže má náš svět poznat, jakého vyznáváme krále, jestliže má svět poznat, že se Ježíše nemusí bát, pak je potřeba, aby jeho synové a dcery, to znamená my všichni, králové a královny, princezny a princové, dokázali takového krále napodobovat. Protože jinak by to bylo nějaký vzdálený král, nějaký starý Ježíš a nějací křesťané, kteří se stydí za pohoršení kříže. Židé se Kristu posmívali a říkali: pomohl si všem, pomož sobě. Ale Kristus právě proto, aby pomohl všem, nepomohl sobě, protože by byl jinak sobecký. A tak jestliže se mu máme podobat, je potřeba, abychom, i když nás to bude bolet a i když to pro nás bude těžké, zůstali ve stínu Kristova kříže. A možná vás napadá, jak na to? Nepůjdeme přece do Jeruzaléma, nebudeme tam dělat archeologii. To není to hlavní. Můžeme zůstat tady, ve svých rodinách, ve své práci a přesto být králi jako Kristus. Král je totiž ten, kdo je odpovědný v maličkostech. Král je ten, který ráno vstane, i když se mu nechce z postele. Král je ten, kdo dokáže se na druhého usmát, i když ho zrovna bolí zuby. Král je ten, který dokáže poslouchat Boha a proto je z něho cítit autorita a druzí ho chtějí také poslouchat, napodobovat. Jenom ten, kdo je ochotný sloužit, může být dobrým králem. Jenom ten, kdo je věrný v maličkosti, může být správcem celého města. A tak je na nás, jestli se rozhodneme být jako Lotr po pravici,
věci. Protože na konci světa budou jenom dva druhy lidí. První druh lidí bude ten, kteří řeknou Bohu, buď vůle tvá, a druhý druh lidí bude ten, kterému Bůh řekne, buď vůle tvá. A tak vám přeji, abyste s Kristem putovali až k nebeské bráně a abyste si zvolili dobře. Amen. Prosíme tě, tvá vůle, abys nikomu z nás nemusel říct, buď tvoje vůle. Prosíme tě, našemu týmu připravuj ho, aby se povedlo příští víkend. Také my tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy voláme. Svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů, nebe i země. A ještě děkuji tady k tlumočnici, ještě myslí na všechno, aby jsme nezapomněli. 17. prosince bude vánoční vesnička naše neslyšící tady v kostele a my bychom moc rádi pozvali vás oba, jestli by... Vůbec nevím, co mám vyjádřit, ale jestli budu moc, tak jo, tak přijdu.